Kladenská společnost Beznoska patří mezi evropské špičky ve výrobě kovových ortopedických náhrad. Výrobky z ryze české rodinné firmy používají lékaři na operačních sálech nejen v tuzemsku a na Slovensku, ale také v Rusku, na Ukrajině či třeba na severu Afriky. My jsme se vyvinuli z Poldy Kladno, kde vlastně v nějakých 60. letech zakladatel Stanislav Beznoska a můj dědeček pracoval jako vedoucí dílny chirurgie, kde vznikla první ortopedická protéza v České republice. A my jsme vlastně v 90. letech pak díky privatizaci vlastně získali bývalý prostory tady Poldy a přistavili jsme další prostory a od 92. tady pracujeme, vlastně pokračujeme v té tradici ortopedie, která vznikla v těch 60. letech v Poldovce. Toho nejprodávanějšího implantátu, řekněme toho banánu, který se vyvíjel v těch 70. letech, který byl náš první implantát a s nějakýma malýma úpravama ho prodáváme dodnes, tak prodáváme řádově kolem 2000 kusů, to samý kolenních implantátů je kolem 2000 kusů. Takže když to vezmu globálně, tak se můžeme bavit někde okolo 6 až 8 tisíc operací ročně, které vlastně lidi dostanou náš implantát. Tou výrobou je, že my nakoupíme materiál, většinou tyčovinu, tu si nařežeme, připravíme, pošleme to buď do odlejvárny nebo kovárny, přijdou nám polotovary a ty se následně tady obrábějí na těch víceosích obráběcích strojích a víceméně všechny implantáty procházejí tady přes to pracoviště. S bráchou vlastně jsme teďka třetí generace u kormidla naší rodinné firmy. V současné době máme 100 zaměstnanců, vlastně tím, že my jsme rodinná firma, to není jenom takový, že my jsme vlastně rodina, ale i my máme spoustu zaměstnanců, kteří taky jsou rodiny. Máme i dokonce 5členou rodinu, která pracuje u nás ve firmě. Firmu, která v roce 2022 oslaví 30 let existence, naplno ekonomicky zasáhla celosvětová epidemie koronaviru. Ze dne na den nemocnice jako největší zákazníci přestali kvůli zrušení operací objednávat zboží. Poznamenalo nás to opravdu hodně, protože opravdu ty elektivní výkony, to znamená plánované operace, které vlastně jsou gro našeho biznisu, řekněme 99%, tak byly zastaveny. Byly zastaveny vlastně v minulém roce, my jsme stáli jako výroba téměř 8 měsíců, což je opravdu jako nepředstavitelné. Kdyby nám to někdo před rokem řekl, tak neuvěřím tomu, že jsme schopni to přežít. Ale ukázala se síla rodinné firmy a my jsme přežili jsme samozřejmě s nějakýma bolístkama, ale teďka už se zase biznis rozbíhá a my věříme tomu, že zase jenom porosteme a že se nám bude dařit. Rodina u Beznosků, respektive jejich potomků, byla a stále je alfou a omegou fungování společnosti. Firma se díky svému zápalu a obchodním úspěchům umístila na prvním místě mezi středními firmami v soutěži Equabank Rodinná firma roku 2020. Vyhráli jsme v soutěži Equabank Rodinná firma roku pod asociací malých a středních podniků České republiky. Letos teda jsme se umístili na prvním místě, což je skvělá zpráva. My jsme se poprvé účastnili té soutěže v roce 2016, v době, kdy jsme s bratrem Pavlem přebírali vedení firmy. A je vidět, za těch 5 let jsme se posunuli o 2 příčky nahoru, takže pro nás dva, myslím, že dobrá vizitka a jsme moc rádi. My se snažíme dobít Evropu v současné chvíli. Víceméně chceme být v každé evropské zemi zastoupený nějakým způsobem. A největší ambicí je zůstat rodinnou firmou a růst a předat to následující generaci tu firmu silnější a větší. To je asi ta nejzásadnější a jediná hlavní ambice, kterou máme.